akce. Jedeme valit? Ano. Tak jo. Přátelé, mám se představit knížku, kterou jsme s Vali, která je za kamerou, čauvali, kterou jsme vyrobili. Jmenuje se Jeden odstavec denně. Je v takovýhle krabici, k tomu se ještě dostanu. A jde o to, že my jsme s Vali, který bude za chviličku 18, byli v roce 2016, to ti bylo kolik? Má malá relativně. Já jsem asi ve čtvrtý třídě. Ve čtvrtý třídě. Tak jsme jeli na kurz pro rodiče s dětmi, který se jmenoval Jumanji. Byl to týdenní taková jako zážitkový pobyt od prázdninové školy Lipnice, víc se to jmenovalo. A byla tam jedna taková zajímavá věc, kterou my jsme končili každý den. Říkalo se tomu kostka. Každý jsme dostali kostku uřízlou ze dřeva. Sešli jsme se kolem táborového ohně a spočítám správně, že to je 6 stran, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nocí a každý ten večer jsme si u toho ohně měli zapsat, teď nevím přesně, za co jsme vděční. Za co jsme vděční, nebo co se nám líbilo, nebo co prostě byl jakoby ten hlavní moment toho dne. Takže jsme každý den vlastně si zapsali spoustu jako věcí a člověk i za těch 6 dní si vlastně uvědomil, že to, že se ho... Samozřejmě potom psaní bylo nějaké sdílení, že jo? Mm-hmm. Že jsme vlastně měli každý možnost říct, co to bylo. A že vlastně jenom tenhle ten jeden obyčejný akt nebo fakt, že se vás večer budou druhý ptát na to, co se vám líbilo, tak vlastně tu lidskou mysl zaměří na ty hezký věci. Že vlastně člověk pak pozoruje to, co se mu líbí, aby večer nebyl za troubu, že jo? Když se ho budou ptát. A když jsme se potom vrátili, tak jsme si ten zvyk vlastně přenesli domů. Začali jsme tomu říkat taky kostka, ale už jsme to nepsali na kus dřeva, ale normálně do sešitu. Tohle byla to teda ta tvoje první kostka z roku 2016. Takže vlastně každý večer my se od té doby sejdeme a píšem si ve třech nebo ve čtyřech doma věci, které se nám ten den líbily, tomu říkáme, že jo, většinou. Takže tohle byla první, druhá, tady jsou nějaký jako další, tohle je tvoje nebo tinky. Já jsem používal jednu dobu tyhle ty sešítky 2019-21 a teď poslední verze byla tadleta a vlastně jak šel čas, tak pak někdy 2019, myslím, že jo, že jsme byli na Novém Zélandě a pak jsme v takovém jednom zaprášeném knihkupectví našli něco, co se jmenovalo One Line a Day. Jeden odstavec denně vlastně, jedna linka, jeden řádek denně, což byla vlastně kostka, byl to sešit, kam si člověk v průběhu 5 let mohl každý den napsat jeden odstavec toho, co se mu ten den líbilo, nebo za co je vděčný, nebo čeho si všim, nebo prostě cokoliv. A vzpomínám si, jak mě to nadchlo a řekli jsme si, že to musíme taky vlastně jako vyrobit a tak to vzniklo. Takže jsme vlastně vyvinuli, otestovali jeden odstavec denně, což je taková dneska naše kostka, s tím, že to není vlastně sešitek, co dům dal, co jsme kde našli, ale je to prostě diář, který se dá začít psát kdykoliv a člověk má prostě jeden odstavec na to, aby si napsal buď to, za co je vděčný, nebo to, co dělal, nebo to, co mu šlo. Dá se to, tady máme v úvodu vysvětlený, že se dá použít celkem ke třem věcem základním, ale myslím si, že jich může být i víc. A v podstatě ten for tohodle toho je ten, jak říkal Aristoteles, že jsme tím, co opakovaně děláme. To znamená, že když děláme něco, co nás baví, tak jsme pobavení. Když děláme něco, co nás frustruje, tak jsme frustrovaní. Když děláme něco, co nás unavuje, tak jsme unavení. A tím, že si člověk to, co dělá, zvědomí, tím, že se jednou za den zastaví, zapíše si to a pak si ještě o tom popovídá s ostatníma, ať už doma nebo s kámošema, s kolegama, tak je to vlastně nástroj, který může jako zcela změnit život. Musím říct za tu dobu, co to vlastně doma děláme. Pro mě je to asi nejdůležitější možná rituál, co doma máme, proto mě vždycky tak štve, z toho vypadneme. Víš co, když se musíme nahánět. Což je taky důležitý si uvědomit, že
že a to je asi lidská přirozenost, že člověk není stroj, že prostě jsou období, kdy prostě nezapisujem, pak jsou zase období, kdy píšem. No a to je všechno vlastně, co jsem k tomu chtěl říct. Možná ještě podstatný je to, že ta knížka má takovou tak otevřenou vazbu, což my se v People.comu snažíme ty knihy dělat od jisté doby už jenom tímhle tím způsobem. Je to proto, aby jsme se vyhnuli toxickým lepidlům, aby ta knížka byla co nejzdravější a s co nejmenším vlastně dopadem na přírodu. A protože by měla vydržet fakt dlouho, tak jsme na ní ještě vynuli takovouhle vlastně jako krabici. A tady tohleto je Týnky, takže ta už je trošku jako dokreslila, jinak to není s těma obrázečkama, je tam jenom jeden odstavec, kde je nápis. Takhle je to jako v krabici. No tak jo. Můžeš něco říct? No. Že je to super vzpomínka, když se to třeba po těch 5-6 letech čtu, tak si jako zobrazím ty vzpomínky, které jsem jako zažívá. Mě taky přijde fascinující, jako mrknout se prostě. A ještě obzvlášť u vás, když jste to začali psát vlastně jako děti relativně malí, a číst si, co prostě pro vás byly ty jako podstatné věci. Je to jako geniální prostě. A jsem za to strašně vděčný. Díky vám, že to děláme. Jo. A dík Jumanji. Jsme vlastně tam byli. Že bez toho Bůh ví, jestli bychom se do toho pustili. Tak děkuju za kameru. Děkujem. Mějte se a ahoj. Ahoj.